Milé děti, připravte se do školy. Díky koronaviru jste byli od března doma a je na čase se vrátit do školních lavic. I když teď některé děti ještě před koncem minulého školního roku se stihly vrátit do školních lavic, ale ne všechny. A jak asi ze zpráv a z médií víte, tak koronavirus není stále na ústupu. A tak vás čeká letos tak trochu jiný školní rok, než na co jste z minulých let zvyklí. A zároveň mnoho rodičů neví, jak to od září bude ve školách vypadat. A tak místo hledání informací neustále telefonují do škol a ptají se na opatření a jak celý rok vlastně bude probíhat. Takže jaké změny ve školství vás letos čekají, co můžete očekávat, tak to se dozvíte v dnešním videu. Čáko bylo šílenci, já jsem Tývena a vítám vás u dnešního videa. Ještě ani nezačal školní rok a už některé školy mají odložen nástup svých žáků do školních lavic. A co to způsobilo? Tak samozřejmě koronavirus. Celý článek najdete dole v popisku toto videa. A jak jsem řekl v úvodu videa, tak je čas se vrátit konečně do školních lavic. I když jste od března tedy nezháleli a stále se učili, a to distanční výukou. Tedy skoro všechny děti. Podle novinek.cz se distanční výuky nezúčastnilo asi 10 000 dětí, což by se už nemělo opakovat, protože tato výuka, pokud nastane, tak bude povinná. I když by mě v skutku hodně zajímalo, jak to udělají takové ty rodiny, které nemají mnoho peněz a nemají z čeho dítěti koupit vlastní počítač. Ale každý je schopný najít způsob, jak to udělat, aby děti při distanční výuce nepřišly o možnost vzdělávat se. A právě díky koronaviru ministerstvo školství udělalo asi dost nemalých změn a opatření, aby se právě ve školách nešířil tento vír a zamezilo se dalšímu velkému šíření. Proto vydal 5 manuálů pro školy, jak mají jednat a jak má školní rok probíhat. A právě ty nejdůležitější body vám dnes povím, co můžete od tohoto školního roku čekat. Ale když jsem už tak u toho, tak by mě velmi zajímalo, co na to vlastně říká ta naše Jasná. Protože pokud tedy vaše dítě číkne, nebo udělá tohle, nebo bude mít cenou rýmu, nebo je alergik, a dejme tomu otevřou okno a ještě jsou v září, říjnu, že jo, různé pily, tráva, cokoliv, ono kýchne, bude na izolačku ve škole, bude zavřené v karanténě. V té karanténě bude zavřené, to znamená, že pokud se vám třeba nepodaří hned se dopravit ze zaměstnání, pokud budete třeba zrovna operovat, nebo jaké máte povolání, nebudete moc rychle zavřít váš podnik, nebo budete třeba na předsednictvu, na poradě, nepodaří se vám třeba do té školy dojet do hodiny, tak ho bez vašeho souhlasu hygiena, bez souhlasu rodičů, má povinnost škola nahlásit to hygieně, odvezou ho z té izolované karantény někam, kam k němu nebudete mít přístup. No a samozřejmě pozitivní test na COVID, jak vidíme už na Slovensku, vede k tomu, že jsou odděleny rodiče od dětí. Měsíc už jsou tam zavřeni na ubytovně pod dohledem armády a policie, což znamená, že prostě nesmí za svými dětmi, vyjde jim dvakrát za sebou pozitivní test na COVID, anebo i negativní, ale ještě v té lokalitě někdo měl pozitivní a dál je nepouštějí ven. To znamená, že se ocitáme se, tyto krásné letní dny brzy vystřídá apokalyptický podzim. Někdo mi píše, paní Peterková, vy jste negativní. Ne, ne, já nejsem negativní, já jsem si velice dobře poslechla všechny tiskové konference této vlády, ministerstva zdravotnictví a ministerstva školství, oni se netají s tím, že budou odebírat děti z rodin při podezření na COVID, že je budou odvážet ze škol, nebo je budou ve školách držet v jakýchsi karanténách. No a co přijde potom? I když si náhodou dítě, když tam budete včas, stihnete přivízt. No řeknou vám, že bez testu na COVID ho samozřejmě nevemou do té školy zpátky, že jo? Takže začnou dětem dělat ty testy, kdy jim tady vlastně propíchnou tu blanku, která vede do mozku, aby se celý virový, prostě vyrábá celá zátěž, spustila do toho organismu a vaše dítě prostě, kde se to spojí s chřipkovými viry, s chřipkovým onemocněním, s influenzou a nechci vůbec si představit, až kam to může zajít. No a potom do takto rozložených těl a zničených imunitách těma rouškami do nás začnou rvát ty vakcíny. No to jsem si mohl myslet. Opět Janička blbne lidi a zbytečně to přehání. Ale takových lidí si moc nevšímejte a neposlouchejte je. Sice jako neříkám, že všechno, co řekla, tak je výmysl. To určitě ne, ale některé body zbytečně překroutila a hlavně z toho udělala teátr, který není pravda a nikdo vám děti skutečně brát nebude. Ale nebojte se, dnešní video není o té naší bojovnici za spravedlnost, tak se o ní už asi dále nebudeme zmiňovat. Takže na úvod by to asi mohlo stačit a raději se pustíme do dnešního tématu videa. Školy
školy zahájí ve školním roce 2020 až 2021 svou činnost v plném rozsahu v souladu se školními právními předpisy. Od dětí, žáků, studentů se před prvním příchodem do školy nevyžaduje prohlášení o bezinfekčnosti. Jo, Janičko, slyšela jsi dobře? Od dětí a zaměstnanců školci nebudou povinni vyžadovat žádné testy. To jen kdyby si chtěla někde vykřikovat, že se musí někdo nechat testovat. Ale jdeme rádi k dalším bodům. Nejsou stanovena žádná závažná plošná pravidla pro organizaci vstupu dětí, žáků, studentů do budovy školy a pohybu osob před budovou školy. Nejsou stanovena žádná závažná plošná omezení počtu dětí, žáků, studentů ve třídách, oddělených studijních skupinách či kurzech. Škola by měla upozorňovat zaměstnance školy a zákonné zástupce dětí a žáků, že osoby s příznaky infekčního onemocnění nemohou do školy vstoupit. Takže pokud máte podezření, že dítě je nějak nemocné, tak ho raději nechejte doma. A teď by mě v skutku zajímalo, kolik dětí toho bude zneužívat. Doporučuje se, aby byl pobyt zákonných zástupců dětí a žáků a dalších osob uvnitř budovy škol a školských zařízení omezen, pokud to tedy lze. V opačném případě se doporučuje dle možnosti školy vyčlenit zónu pro všechny cizí příchozí osoby s nastavením příslušných protiepidemických opatření podle pravidel vyplývajících ze semaforu. Doporučuje se dle možnosti školy minimalizovat kontakt mezi žáky prvního a druhého stupně, a to s ohledem na způsob organizace výuky, dělení tříd do skupin, střídání učeben a pedagogů a podobně. U vstupu do budovy školy v každé učebně, jídelně, oddělení, hygienických zařízení u tělocvičny by měly být k dispozici prostředky k dezinfekci rukou, nádobách s dávkovačem. V co nejkratším čase po příchodu do budovy si každý důkladně 20 až 30 sekund umije ruce teplou vodou a mýdlem v dávkovači. Po případě provede dezinfekci rukou a následně dodržuje hygienu rukou po celou dobu svého pobytu ve škole. Škola samozřejmě bude mít nutnost na takový postup neustále upozorňovat. Velmi důležitým preventivním faktorem bude časté a intenzivní větrání učeben a ostatních využívaných prostor školy, a to nejlépe okny čerstvým vzduchem. Pokud bude nutné používat nucenou ventilaci, je zajištěna její funkčnost a dostatečný výkon. Větrání učeben by se měl provádět opakovaně, krátkodobě a intenzivně o přestávkách, ale i během vyučovacích hodin. Bude zajištěno, a nebo spíše by mělo být zajištěno bezpečné osoušení rukou, nejlépe ručníky na jedno použití, po případě osoušení rukou. V mateřských školách bude možné používat také textilní ručníky. Mělo by probíhat průběžné větrání šatních prostor, zejména před příchodem dětí, žáků, studentů do školy. Po zahájení vyučování a po odchodu dětí, žáků, studentů školy po skončení vyučování. Vyprazňování odpadkových košů by mělo být prováděno minimálně jedenkrát denně. Měl by se denně provádět důkladný úklid všech místností, ve kterých se děti, žáci, studenti, zaměstnanci školy pohybují. Měl by být kladen důraz na dezinfekci, provádět ji podle konkrétních podmínek několikrát denně, povrchů nebo předmětů, které používá větší počet lidí, například kliky dveří, spínače světla, klávesnice a počítačové myši, baterie umyvadel, splachovadla a tak dále a tak dále. Zároveň bude nutné se vyhnout alergenním prostředkům. Čistícími a dezinfekčními prostředky tak, aby nedošlo k výpadku po spotřebování zásob. Dezinfekčními prostředky na dezinfekci rukou za účelem jejich průběžného doplňování do dávkovačů. Bezkontaktním teploměrem měření tělesné teploty dětí, žáků, studentů, popřípadě zaměstnanců školy v případě podezření na infekční onemocnění, včetně COVID-19. Přiměřeným počtem roušek pro děti, žáky, studenty či zaměstnance školy s podezřením na výskyt COVID-19. Záložní roušky pro případ povinného zavedení nošení roušek ve společných prostorách školy, pro případ zapomenutí nebo znehodnocení roušky žáka, studenta či zaměstnance školy. Zde to dopadne stejně jako minulý rok a děti si stejně budou do školy nosit vlastní roušky, kdyby bylo potřeba. Školy mají povinnost předcházet vzniku a šíření infekčních nemocí, včetně COVID-19. Tuto povinnost naplňují podle zákona o ochraně veřejného zdraví tím, že jsou povinni zajistit oddělení dítěte nebo mladistvého
kteří vykazují známky akutně onemocnění od ostatních dětí a mladistvých a zajistit první dohled zletilé fyzické osoby podle zákona 7 odstavce 3 zákona o ochraně veřejného zdraví. Škola nemá povinnost aktivně zjišťovat u jednotlivých dětí, žáků, studentů příznaky infekčního onemocnění, jako například zvýšená teplota, horečka, kašel, dýma, dušnost, bolest krku, bolest hlavy, bolesti svalů, ztráta chuti a čichu a tak dále a tak dále. Znovu opakuji, že škola nemá povinnost kontrolovat žáky, zda jsou nachlazeni a nebo ne. Ale je zároveň vhodné těmto příznakům věnovat zvýšenou míru pozornosti a při jejich zjištění je nutné volit tento postup. Příznaky jsou patrné již při příchodu dítěte, žáka, studenta do školy. Dítě, žák, student není vpuštěn do budovy školy. V případě dítěte či nezletilého žáka za podmínky, že je přítomen jeho zákonní zástupce. Příznaky jsou patrné již při příchodu dítěte, žáka do školy, ale není přítomen jeho zákonní zástupce dítěte či nezletilého žáka. Tak musí tuto skutečnost oznámit zákonnému zástupci neprodleně a informovat ho o nutnosti bezodkladného vyzvednutí dítěte ze školy. Ovšem, pokud toto nebude možné, postupuje se podle následujícího bodu. Příznaky se vyskytnou anebo jsou už patrné v průběhu přítomnosti dítěte, žáka, studenta ve škole. Tak neprodleně dojde k poskytnutí roušky a umístění do předem připravené samostatné místnosti nebo k jinému způsobu izolace od ostatních přítomných ve škole. A současně informování zákonného zástupce dítěte nezletilého žáka s ohledem na bezodkladné vyzvednutí dítěte žáka ze školy. Zletilý žák, student opustí v nejkratším možném čase budovu školy. Ve všech uvedených případech by měla škola informovat zákonného zástupce, respektive zletilého žáka nebo studenta o tom, že má telefonicky kontaktovat praktického lékaře, který rozhodne o dalším postupu. V izolaci pobývá osoba až do odchodu ze školy nebo do doby převzetí zákonným zástupcem v případě dítěte nezletilého žáka. V souladu s doporučením odborné lékařské společnosti je za normální tělesnou teplotu obecně považovaná hodnota do 37°C. V případě pouhého podezření na výskyt nákazy COVID-19 ve škole škola sama krajskou hygienickou stanici nekontaktuje. Pokud se u zaměstnance školy objeví příznaky infekčního onemocnění, včetně COVID-19, školu nebo aktivitu opustí v co nejkratším možném čase s použitím roušky a dodržením dalších obecných známých pravidel chování a jednání při podezření na nákazu tímto virem. Dítěti, žákovi, studentovi, po případě zaměstnanci školy s přetrvávajícími příznaky infekčního onemocnění, které jsou projevem chronického onemocnění, včetně alergického onemocnění, rýma anebo kašel, je umožněn vstup do školy pouze v případě, prokáže-li, že netrpí infekční nemocí. Pokud u dítěte, žáka, studenta přetrvávají příznaky, jako je rýma a kašel, které jsou projevem alergického nebo chronického onemocnění, potvrzuje tuto skutečnost praktický lékař pro děti a dorost. Školu v případě výskytu onemocnění bude kontaktovat příslušná krajská hygienická stanice, která provádí epidemiologické šetření a sdělí škole další pokyny, popřípadě rozhodne o protiepidemickým opatřením. V případě výskytu onemocnění COVID-19 se karanténa týká okruhu osob, které byly v rizikovém kontaktu. O okruhu těchto osob rozhoduje příslušná krajská hygienická stanice na základě protiepidemického šetření. Při svém rozhodování bude přihlížet mimo jiné k délce kontaktu, vzdálenosti osob, k zavedeným opatřením a tak dále. Každá situace je jiná, protože každý kolektiv sobě zahrnuje více proměnných, například velikost školy, členění objektu, samostatná budova, pavilony, počet dětí, žáků, studentů ve třídě, způsob školního stravování, pobyt ve školní družině, zájmových kroužcích, sportovních aktivitách, způsob dopravy do školy a především místní epidemiologická situace. Škola neprodleně informuje o vzniklé situaci a následných krocích v provozu školy stanovených krajskou hygienickou stanicí a o případné úpravě způsobu vzdělávání dětí, žáků, studenty, zákonné zástupce nezletilých dětí, žáků, studentů a svého zařizovatele. Škola bude poskytovat vzdělávání distančním způsobem, pokud to bude v důsledku krizových nebo mimořádných opatření nebo z důvodu nařízení karantény znemožněna osobní přítomnost
ve škole více než poloviny dětí, žáků, studentů, alespoň jedné skupiny třídy, oddělení kurzu. Povinnost poskytnout tímto způsobem v daných situacích vzdělávání se bude vztahovat na základní školy, střední školy, konzervatoře, vyšší odborné školy, základní umělecké školy a jazykové školy s právem státní jazykové zkoušky. Mateřské školy budou mít povinnost poskytnout vzdělávání distančním způsobem dětem, pro které bude předškolní vzdělávání povinné, za předpokladu, že bude chybět většina dětí třídy, která je organizována výlučně pro tyto děti, nebo bude chybět většina těchto dětí z celé mateřské školy nebo z celého odloučeného pracoviště. Prezenční výuka dotčených dětí, žáků, studentů přechází na výuku distančním způsobem s ohledem na jejich podmínky pro distanční vzdělávání. Ostatní děti, žáci, studenti, kterých se zákaz nedotkne, budou pokračovat v prezenčním vzdělávání. Bude se preferovat, aby zároveň zůstávali součástí jedné skupiny. Žáci a studenti budou mít povinnost se distančně vzdělávat. U dětí mateřských škol se povinnost týká dětí, pro které bude předškolní vzdělávání povinné. Povinnost nebude platit pro žáky základních uměleckých škol a jazykových škol právě na státní jazykové zkoušky, kteří se zapojí dobrovolně. Škola bude povinna přizpůsobit distanční vzdělávání včetně hodnocení podmínkám dětí, žáků, studentů. V ostatních případech škola nebude mít povinnost poskytovat vzdělávání distančním způsobem. Škola pak bude postupovat obdobně jako v běžných situacích, kdy děti, žáci, studenti nejsou přítomni ve škole. Doporučuje se však, pokud to organizační možnosti školy dovolí, udržovat alespoň částečně distanční vzdělávání dotčených dětí, žáků, studentů, a to na základě jejich dobrovolnosti a s ohledem na jejich individuální podmínky. Tak soutěže celostátního charakteru pro školní rok 2020 až 2021 nebudou ministerstvem školství vyhlášeny. Škola v průběhu školního roku bude muset zvážit nutnost konání těch aktivit, které nejsou pro naplnění školního vzdělávacího programu nezbytné a dochází při nich ke koncentraci vyššího počtu lidí, například kulturní a sportovní akce, více tříd či škol, a pokud možno takové aktivity nekoná. Konání těchto aktivit nicméně není obecně zakázáno. S přihlédnutím k výše uvedenému je možné organizovat školní výlety, školy v přírodě, adaptační pobyty a podobně. V závislosti na aktuální situaci podle semaforu Ministerstva zdravotnictví. Doporučuje se pořadatelům soutěží a přehlídek posunout jejich konání až na jarní měsíce roku 2021 a přizpůsobit jejich organizaci aktuální situaci. Soutěže, které nevyžadují zvýšený sociální kontakt, korespondenční, online, mohou probíhat standardně. Mnoho dětí chodí do školních družin anebo do různých kroužků, tak tento bod se jedná hlavně pro tyto děti. Škola bude muset zvážit organizaci oddělení školní družiny či školního klubu tak, aby oddělení po případě skupina byla tvořena žáky jedné třídy, po případě několika předem daných tříd. Nenaplnění tohoto doporučení zvyšuje riziko karantény pro větší část žáků, pokud se v kolektivu vyskytne pozitivní jedinec, čímž může karanténa zasáhnout do různých tříd a ročníků. Tak tento bod zase platí hlavně pro ty děti, které budou ubytovány na internátě. Doporučuje se dle možnosti zařízení vyčlenit prostory pro zajištění karanténních opatření pro ubytované. O dalších preventivních opatřeních rozhodne místně příslušná krajská hygienická stanice na základě znalosti specifických podmínek v konkrétním zařízení. Cestování skupin dětí, žáků, studentů a zaměstnanců školy do zahraničí není omezeno, pokud mimořádná opatření nestanovuje jinak. Pro tyto aktivity platí semafor Ministerstva zdravotnictví. Samozřejmě platí dříve uvedené doporučení, že je vhodné zvážit nutnost konání těchto aktivit, které nejsou pro naplnění školního vzdělávacího programu nezbytné a dochází při nich ke koncentraci vyšších počtů lidí. Organizace a hygienická pravidla pro praktické vyučování se řídí pravidly provoz pracovišť, kde je praktické vyučování vykonáváno. Doporučuje se s nimi předem seznámit. Pokud nedojde k omezení provozu těchto pracovišť, nebude nutné omezovat rozsah praktického vyučování. V
případě, že bude nařízením karantény nebo mimořádných opatřeních krajské hygienické stanice nebo opatření ministerstva zdravotnictví znemožněna osobní přítomnost dětí, žáků, studentů ve škole, tak mohou nastat následující situace. Za prvé, prezenční výuka. V případě, že se opatření či karanténa bude týkat pouze omezeného počtu dětí, žáků, studentů, který nepřekročí více jak 50% účastníků konkrétních tříd či oddělení, pokračuje výuka těch, kteří zůstávají ve škole běžným způsobem. Škola nebude mít povinnost poskytovat vzdělávání distančním způsobem a postupuje obdobně jako v běžné situaci, kdy děti, žáci, studenti nejsou přítomní ve škole, například z důvodu nemoci. Doporučuje se však, pokud to organizační možnosti školy dovolí, poskytovat dotčeným dětem, žákům, studentům studijní podporu na dálku, například formou zasílání materiálu, úkolů či výukových plánů na denné období. Děti, žáci, studenti se zapojují na bázi dobrovolnosti s ohledem na své individuální podmínky. Za druhé, smíšená výuka. V případě, že se onemocnění či karanténa týká více jak 50% účastníků konkrétních tříd či oddělení, je škola povinna distančním způsobem vzdělávání dětí, žáků, studentů, kterým je zakázána účast na prezenční výuce. Ostatní děti, žáci, studenti pokračují v prezenčním vzdělávání. Distanční způsob může probíhat nejrůznějšími formami, a to dle technického vybavení konkrétní školy i jednotlivých žáků a dle aktuálních personálních možností školy. Může se jednat o zasílání čištěných materiálů, pokynů k samostatné práci s učebními texty, online přenos prezenční výuky a tak dále a tak dále. Distanční způsob vzdělávání musí vždy respektovat aktuální zdravotní stav a individuální podmínky konkrétních dětí, žáků, studentů. Zachování prezenční výuky pro ostatní děti, žáky, studenty se bude v jednotlivých případech lišit. Možné je například pokračovat ve výuce ve standardním režimu a přenášet ji online, upravit do rozvrh dle možností přítomných pedagogů. Preferuje se, aby nebyli děti, žáci, studenti rozhazováni do jiných tříd anebo oddělení. Za třetí, distanční výuka. Pokud bude z důvodu nařízení karantény nebo kvůli mimořádným opatřením krajské hygienické stanice nebo plošným opatřením ministerstva zdravotnictví zakázána přítomnost dětí, žáků, studentů ve škole alespoň jedné celé skupiny, třídy, oddělení, škola bude poskytovat pro tyto skupiny, třídy, oddělení vzdělávání výhradně distančním způsobem. Ostatní skupiny, třídy, oddělení se vzdělávají dále prezenčním způsobem. Pokud bude zakázána přítomnost všech dětí, žáků, studentů, přijde na distanční výuku celá škola. Škola by měla vždy přizpůsobit distanční výuku jak individuálním podmínkám jednotlivých žáků, také tak personálním a technickým možnostem školy. Já myslím, že jsem řekl skutečně všechno důležité, co je sepsáno v manuálu pro školy, podle kterých se budou v letošním roce řídit. Dolů do komentářů mi napište, jak se vám tohle opatření líbí alebo nelíbí. Také mi napište, zda byste chtěli, aby se ve školách nosili povinné roušky, anebo zda je dobře, že to ministerstvo zdravotnictví nakonec zrušilo. Všechny vaše názory si přečtu. Hele, za mě je to celkem jasné. Rozhodně se děti ve školách nevinou povinnému nošení roušek. Hacu opatření jakákoliv, tak to nezabrání šíření koronaviru a stačí pouze jedno nakažené dítě a může v tom lítat polovina školy. A také doufám, že to letos nedopadne tak, jak před rokem, aby se zavřeli všechny školy. No a touhle myšlenkou jsme skutečně u konce dnešního videa. Na konci videa se ještě podívejte na semafor, který najdete též na mých stránkách www.tvena.cz, kde najdete i ke stažení tento manuál, který si můžete přečíst. A pokud jste se dodívali až sem, tak dolů do komentáře napište heslo školní rok 2020 až 2021. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád za váš like a pokud mě ještě neodebíráte, tak i za váš odběr. A mě už nezbývá nic jiného, než se pouze s vámi rozloučit. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně se nezapomeňte množit a mějte se rádi.